A před námi už je čtvrtá položka programu ve 14 hodin. Bude odstartovaná říjnová mostecká míle handicap v páté kategorie na 1600 metrů pro tříleté a starší koně. Dostih, ve kterém se představí maximální možný počet, tedy 16 účastníků. Jedničku ponese Elbud, čtyřletý Rizák Valach stáje Kubeš, trenéra Josefa Bartoše, v sedle jockey Jan Werner, hmotnost 55,5 kg, dvojku má Robinsonka, tříletá hnědka stáje Bartoš, také svěřenkyně Josefa Bartoše, v sedle amatérka Pavlína Kašparová, hmotnost 48 kg, trojku ponese Tanička, devítiletá hnědka stáje Lokotrans Slovakia CZ, trenér Petr Kantek, amatérka Sabina Mokrošová, hmotnost 61 kg, čtyřku má Arizona Chop, tříletá hnědka stáje Protendon, trenéra Václava Hulínského, v sedle žokejka Vendula Korečková, hmotnost 57,5 kg. Pětku má Tatonka, tříletý hnědý valach stáje Vartov, trenér Petr Kříž, jezdkyně Tatiana Mášová, hmotnost 50,5 kg. Šestku ponese Monte Cristo, osmiletý tmavý hnědý valach stáje FVRLA JK Levín, trenér Michal Kalčík, žokejka Jiřina Andrésová, hmotnost 59,5 kg. Se sedmičkou nastoupí Many Reasons, čtyřletá bělka stáje Roskovec, trenér Martin Pišl, jezdkyně Lucie Fialová, hmotnost 51,5 kg, osmičku má Rival, tříletý hnědý valach stáje Ladies Racing, trenér Jiří Broš, žokej Jiří Palík, hmotnost 61,5 kg, devítku ponese Rabbit Win, pětiletá hnědka stáje Rabbit Trhový Štěpánov, trenér Alan Petrlík, jezdkyně Simona Laubeová, hmotnost 60,5 kg, desítku má Delipsa, tříletá Ryska, druhá zástupkyně stáje pro Tendona svěřenkyně Václava Hulínského. V sedle bude žokej Jaroslav Felínek, hmotnost 1,60 kg. Jedenáctku ponese Akácie, sedmiletá Ryska stáje Lady Helen, trenér Martin Knauer, amatérka Helena Březinová, hmotnost 56 kg. Dvanáctku má Legerton, čtyřletý hnědý valek dostihové stáje Virval, trenérka Hanna Kabelková, žokej Michal Demo, hmotnost 55,5 kg. Třináctka Ladies Man, osmiletý bílý valek stáje Lokotrans Slovakia CZ, trenér Petr Kantek, žokejka Martina Havelková, hmotnost 51,5 kg. Čtrnáctku má Wolverine, čtyřletý hnědák stáje Joe, trenérka Helena Voršilková, jockey Adam Florian, hmotnost 58,5 kg. Patnáctku ponese Chicken Rally, pětiletá hnědka stáje Ensemble, trenér Pavel Hlavatý, amatér Jindřich Fabris, hmotnost 61,5 kg. A číslo 16 má Giselle, pětiletá hnědka stáje Valentin Racing, trenér Martin Pišl, jockey Milan Zatloukal, hmotnost 58,5 kg. Na mosteckém hypodromu z té 16členné skupiny dokázala zvítězit pouze jediná Chicken Rally, startovní číslo 15, která tu vyhrála v loni v srpnu dvojkový handicap na 1400 metrů. Je to zatím její jediné vítězství a je také zatím jediný mostecký start, takže tu má při tom jednom vystoupení 100% bilanci. Jinak vítězství v tomto dostihu už mají na kontě Monte Cristo celkem 7 vítězství, Tanička 4, Ladiesman 5, Wolverine, Giselle po dvou, Rabbit Win a Akácie zatím v kariéře vyhráli jednou. Všichni ostatní aktéři čekají na první triumf v kariéře, no a na mosteckém hypodromu z té 16členné sestavy nikdy dosud nestartovali Arizona Chop, Tatonka a Legerton. Co se týká aktuální kurzové nabídky typ sportu, tak favoritkou je Tanička, startovní číslo 3 s kurzem 5,5:1. Sázkovými druhými favority 6,5:1 jsou Rabbit Win a Rival. Teď se však na pozici favorita posunul Wolverine, startovní číslo 14. Wolverine má kurz 5,5:1, Tanička je v té skupině 6,5:1, dále Delipsa 9, Chicken Rally 10, Arizona Chop 12, Giselle 15, Legerton, Monte Cristo, Robinsonka, Tatonka 17:1, Elbud 18, Akácie 22, Ladiesman také 22 a Many Reasons 40:1. Aktuálně je tedy favoritem Wolverine, kuň, který z poslední dva starty proměnil ve vítězství. Během srpna vyhrál dva dostihy handicapy páté kategorie v Karlových Varech. Start dnešního čtvrtého dostihu je ve 14 hodin, to znamená zhruba za nějakých 6-7 minut.
Závodiště, kde máme zvukař. V tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn starterovi. Startujte čtvrtý dostih dnešního programu říjnovou mosteckou míli handicap páté kategorie na 1600 metrů pro tříleté a starší koně. Sázkovým favoritem 14 Wolverine s kurzem 5,5:1. Ještě drobnost ke startovní listině. Žokej Jaroslav Línek v sedle k listině číslo 10 Delipsy má modrou, nikoliv bílou čapku. Byl dán pokyn k zavádění koní do startovních boxů s jedničkou zaveden El Bud. S číslem 7 jde do boxů Many Reasons. Sedle El Buda Jan Werder, na Many Reasons je Lucie Fialová, jako další zaváděna s trojkou Tánička. Sedle Táničky amatérka Sabina Mokrošová, s dvojkou do boxů Robinsonka, s číslem 4 pak Arizona Chop. Jako další k boxům číslo 5 Tatonka. Za ním je chystán se šestkou Monte Cristo. S osmičkou zaváděn Rival. Dále číslo 9 Rabbit Win. S desítkou v boxech Delipsa, s dvanáctkou Legarton, s číslem 11 připravována ke vstupu do boxu Akácie. Za boxy už zbývají nejvyšší 4 startovní čísla, 13 Ladiesman, 14 favorit do stihu Wolverine, 15 Chic & Rally a 16 Giselle. Wolverine s Adamem Florianem už je v boxech, jako další pak číslo 13 Ladiesman. Druhý zástupce stá je Lokotranslovakia CZ, sedle žokejka Martina Havelková. Mezi tím už vstoupila do boxu Chic & Rally s Jindřichem Fabrisem a zbývat bude 16 Giselle.
Clay Dispenser nakonec nechal svědčit ke vstupu do boxu jako poslední se 16. Giselle se stáje Valentina Racing s Milanem Zatloukalem. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu Říjnová Mostecká míle, handicap páté kategorie na trati 1600 metrů odstartován. Postartují do vedení Rival, sledovaný dvojicí Tanička Elbut. Za nimi na čtvrté pozici vyráží vnějškem Giselle a také Ladiesman. Je tam v tom sledu v době, kdy koně vybíhají na protilehlou rovinu v čele dostihu, tedy Rival. Na druhé pozici je to teď Chicken Rally, která se tam vyvezla. Třetí následuje vnějškem Giselle. Na čtvrté pozici Tanička, pátý pak následuje Elbud. Dále na šesté pozici Wolverine. Sedmá je Delipsa. Na osmé pozici následuje Robinsonka. Ve středu polesní je devátá Many Reasons. V zadní části pole pak jsou Monte Cristo, Rabbit Win. Dále Tatonka. Za ním pak ještě Arizona Chop, Akácie a pole zavírající Legerton. Aktéři na konci protilehlé roviny, a teď je to Ladiesman, kterému tak dlouho trval vstup do boxu, který se převzal vedoucí pozici. Na druhé příčce pak jeho stájová kolegyně Tanička, třetí následuje Rival, čtvrtá je pak Chicken Rally, pátá je Giselle, na šesté pozici je tam pak za nimi favorizovaný Wolverine, kterého vede jockey Adam Florian vnější stopou, aby se tam nedostal do kontaktu se soupeři. Rovněž Rabbit Win tam vnějškem jde za Wolverinem. Posledních 400 metrů koně točí do cílové roviny. Závěrečná 400 v čele dostihu, teď opět Tanička na bariéře, Ladiesman vnějškem akcelerující Wolverine, za ním Giselle s dvojicí Delipsa a Rival úplně více z vnějšku. Je tam ještě Rabbit Win, ale teď je to Tanička s Sabinou Mokrošovou, která odolává tlaku dvojice Delipsa a Wolverine. Posledních 50 metrů do cíle, Tanička už to vítězství udrží. Tanička je první, na druhém místě Delipsa, třetí Wolverine, na čtvrtém místě Rabbit Win a pátá Giselle. Viděli jsme dnešní čtvrtý dostih říjnovou mosteckou míli. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila Klisna s číslem 3, Tánička ze stáje Lokotrans Slovakia CZ v sedle s amatérkou Sabinou Mokrošovou. No a protože první dostih dnešního programu vyhrál osmiletý Valach Tapájo, tak je to druhé vítězství potomka Klisny Taghany v dnešním dostihovém dni. Také Tanička je dcerou této Klisny, je o rok starší než vítěz prvního dostihu Tapájo, takže devítiletá dcera Taghany. Oba dva jsou odchovanci Petra Kršáka. Devítiletá dcera Taghany Tanička s amatérkou Sabinou Mokrošovou, tedy zatím neoficiálně vítězkou čtvrtého dostihu říjnové mostecké míle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli čtvrtého dostihu. První místo číslo 3 Tanička, druhé místo číslo 10 Delipsa, třetí místo číslo 14 Wolverine, čtvrté místo číslo 9 Rabbit Win a páté místo číslo 16 Giselle.